Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si představíme naprostou novinku v naší nabídce a myslím si, že i novinku v České republice, což jsou RAM pistole od výrobce Chiappa. Je to světoznámý výrobce, který vyrábí palné zbraně, nebo více druhů samozřejmě palných zbraní. A tato značka si založila další značku, zkrátku LTL. Je to vlastně značka pro jejich pistole na sebeobranu. A nebudu vám to dále vysvětlovat, určitě všichni naši zákazníci už velice dobře znáte takzvané RAM zbraně, což je tady tento typ pistolí. Může to být i revolver, brokovnice, záleží, co vás zaujme. Nejvíce produktů je nabízeno pod značkou Umarex, ale v poslední době s tím přicházejí ostatní výrobci, protože tyto zbraně jsou opravdu vhodné na sebeobranu, na výcvik, na to, co vy uznáte za vhodné samozřejmě, ale pro mě to jsou hlavně zbraně na sebeobranu. Proč jsme zařadili značku LTL do naší nabídky? Tak zaprvé jsou to výrobky z Itálie, což se nám líbí, že to není v podstatě všechny RAM pistole momentálně na trhu jsou sice pod značkou Marex, ale jsou vyráběné většinou na Tajvanu nebo v Číně. A taky víme a známe historii výrobce Chiappa, kdy se můžeme spolehnout na tu kvalitu, kterou oni nabízí. A zařadili jsme do naší nabídky všechny modely této značky. Jsou zatím jenom 3. Alfa, Beta a Charlie, což je jednoduché označení v podstatě a není tam moc v čem se splést. Základní model je Alfa, který obsahuje kovové vlastně vnitřnosti, a to kovové ústrojí, ale celá tato pistole je zabalena do plastového obalu nebo plastového těla. Je velice lehká, váží kolem 400 gramů, takže je to určené opravdu na to nošení a na takovou nějakou přenosnou sebeobranu, když to takhle nazvu. Mně se líbí řešení zásobníků, které hodně zbraní nebo hodně pistolí RAM má vlastně zásobník v pažbičce, ale tyto italské pistole mají zásobník podhlavní. Jednoduše se nabíjí, prostě jenom zaretujete pružinku dopředu a ze spod naládujete náboje kalibru 50, kdy u těchto RAM pistolí si můžete vybírat různé náboje. Můžou to být pepřáky, slzný plyn, anebo pouze gumové projektily, nebo gumové projektily s ocelovým jádrem. A taky brzo přineseme na náš trh vlastně ocelové projektily s plastovým obalem. To uvidíte za chvilku, ty budou pod označením Devastator. Co se týká provedení této zbraně, jediná pojistka je vlastně ve spoušťovém mechanismu, kdy namáčknutím tuto pojistku překonáte. Potom o pohon se stará klasická 12-gramová CO2 bombička, kterou umístíte zde do spodní části zbraně, odšroubujete tuto krytku, vložíte bombičku, pak ji zase zašroubujete a naražení té bombičky je obstaráno tak, že rukou to natlačíte nebo bouchnete o stůl, ale my to budeme určitě zkoušet, takže vám to na videu ukážeme. Tato základní model Alfa má klasické pevné mířidla, nemá je světlovodné. Já si myslím, že u těchto pistolí jsou ty světlovodné zbytečné, ale samozřejmě někdy to vypadá lépe. Co k tomu ještě říct, je v ceně 2990, takže je to opravdu jedna z těch levnějších zbraní a za mě se prodává velice pěkně a i funguje velice pěkně. Měla mi mít výkon kolem 14 joulů. Ukážeme si, změříme to. Dalším modelem je model Charlie, který na rozdíl od té Alfy je daleko těžší, robustnější. Je to dané tím, že celý ten závěr zbraně je vlastně kovový, jenom pažbička a spodní část pistole má plastové tělo, ale jinak všechny vnitřnosti jsou samozřejmě kovové. Má robustnější i hlaveň a má jinak řešený zásobníkový systém. Zásobník je zase podhlavní, ale vlastně zde namáčkneme. Teď vám to předvedu. A nevím, z které strany, ano. Takže tady to stlačíme směrem dolů, zásobník vyndáme, velice lehce ho naplníme, zase je zde vlastně normálně, posunete pružinu, napnete do spodní části a dáváte ty kuličky dovnitř. Velice lehká obsluha.
Jo, žádný problém, pak zase dáte do toho prostoru pod hlavní. Tyto pistole jsou ve dvoubarevných provedeních, jedna má šedý závěr, druhá má oranžový závěr, mají světlovodné mířidla oproti modelu Alfa. Jak jsem říkal, já si myslím, že to je sice k ničemu, ale vypadá to lépe. Pojistku zase v oblasti spouště a na spodní straně je zde umístěna Picatinny lišta pro uchycení nějakého laseru, po případě nějaké svítilny, záleží, co si vyberete. Co se týká umístění CO2 bombičky, je úplně stejné na spodní části a vlastně namáčkne se pouze rukou anebo o stůl se namáčkne. Takže to byl model Charlie. Potom máme ještě model zde poslední, takzvaný Bravo model, který je nejdražší. K Charliemu jsem ještě neřekl cenu, obě dvě ty barevné provedení stojí 3490. Zde je nejdražší provedení, které stojí kolem 5000, protože obsahuje za prvé i tento pěkný obal, obsahuje střelivo vevnitř v tom obalu, je zde zase u toho Brava řešený zásobník nebo vkládání toho střeliva jinak, to znamená stejně jako u Alfy, natáhnete a velice pohodlně vložíte projektily. Za mě je toto nejpohodlnější řešení a nevyžaduje to žádné vyndávání, nevyžaduje to žádnou sílu, je to velice rychle, takže můžete to střelivo doplňovat, jak se vám zlíbí. Kymar je hrdý na to, nebo Chiappa, že je vyráběný v Itálii, to znamená všechno se zde píše, že celá ta zbraň byla produkována v Itálii. Na co bych chtěl upozornit, nedovážejte si nebo nekupujte RAM zbraně na zahraničních e-shopech, protože každá tato zbraň, tak jak vzduchovka, musí mít znak české zkušebny, což u nás na e-shopu samozřejmě každá ta zbraň bude mít nebo má ten znak zkušebny, aby mohla jít k zákazníkům. To samé i vzduchovky. Takže jenom jsem vás chtěl upozornit, dejte si na to pozor, protože ty zbraně, přece jenom jsou to sice vzduchovky nebo zbraně na sebeobranu, ale musí splňovat nějaké zákonné náležitosti a pořád je to kategorie zbraní, která vyžaduje, aby to tyto náležitosti splňovalo. Takže pojďme si vyzkoušet střelbu, zkusíme si změřit, jaká je ta reálná úsťová energie, jestli to je 14 joulů, 13 joulů, zkusíme si to porovnat s nějakou pistolí od Umarexu. A ještě se mě určitě spoustu lidí bude ptát, proč by si měli vybrat Kymar a ne Umarex. Jeden z důvodů je to provedení, že vlastně v tom kovovém provedení, pokud si porovnáme ceny, tak Umarex za 3500 zhruba nemáte šanci koupit. Druhá věc je ten výkon, ten si samozřejmě potvrdíme v tom testu. A ta plastová pistole je zase jedna z nejlevnějších a pořád nějaký ten pocit, že máte výrobek z Evropské unie nebo z evropského státu, záleží na vás. Můžete si samozřejmě koupit i Umarex, v nabídce máme veškeré tyto značky a produkty. Lidi jsou s nimi spokojenými, spíše je to o vaší preferenci, co volíte. Tak pojďme a zkusíme si tu střelbu. Teďka si akorát změříme vlastně úsťové rychlosti u jednotlivých modelů, ať víme, jaký je tam výkon a zkusíme si to porovnat například s Umarexem. Pojďme na to. Tak, toto je model Alfa. Viděli jste, že ta naměřená úsťová rychlost byla 148 metrů za sekundu. My si to určitě potom převedeme na jouly, ať víme, protože to vás nejvíc zajímá, kolik ta zbraň má joulů. Za mě je důležitá vlastně úsťová rychlost při tom daném používaném střelivu. Tak, zde máme druhou pistoli, je to model Bravo, která je v celokovovém provedení, v podstatě kromě teda plastových střenek a plastového spodní části, ale má celokovový závěr, je daleko těžší. Uvidíme, jestli naměřené hodnoty budou vyšší. Má světlovodná mířidla, ale to už jsme si všechno popisovali, teď nám jde hlavně o tu úsťovou rychlost.
Tak viděli jste, že ten první výstřel byl taky kolem 145 metrů za sekundu, to znamená v podstatě je to totožné s modelem Alfa, akorát to provedení té pistole je kvalitnější, je těžší. Vždycky ten první dva výstřely u těchto pistolí jsou v podstatě ty nejdůležitější. Pak už ta CO2 bombička slábne a ta ústěvá rychlost jde dolů, tím pádem i ten destrukční účinek jde dolů, takže důležité jsou ty první dva výstřely. Pojďme si zkusit ještě ten poslední model, což je model Charlie, ten nejdražší. Takže jako poslední v testu máme model Charlie od této značky. Je to vlastně jediný model, který má zvenku vytahovací zásobník. Mně se nabíjí trošku líp a myslím si, že je to i fajn, že můžete ten zásobník vytáhnout. Je to zase celokovové provedení a pojďme si zkusit změřit tu ústěvou rychlost. Tak, viděli jsme, že první výstřel byl kolem 155 metrů za sekundu, což je jednoznačně nejvyšší hodnota. Pak to taky neklesalo. Druhým, třetím výstřelem jsme dosáhli v podstatě prvního výstřelu těch ostatních modelů. Takže pokud chcete ten nejsilnější model a nejvýkonnější, tak to určitě bude model Charlie, který si můžete u nás zakoupit. A pojďme to ještě zkusit porovnat s nejprodávanější pistolí od značky Umarex a uvidíme, co ta dokáže. Takže teď si vyzkoušíme nejprodávanější model od značky Umarex. Je sice celoplastový ten model, ale je to vlastně TP50 generace 2. Je to stejná ráže, to znamená 50ková ráže. V podstatě podobný systém, taky kuličky se dávají ze spod do zbraně, což bylo i u modelů Alfa a Beta, vlastně jenom Charlie měl ten vydávací zásobník, tak uvidíme, jakou naměříme ústěvou rychlost u tohoto modelu značky Umarex. Takže vidíme, že ta nejrychlejší ústěvá rychlost byla něco pod úrovní Charlie a byla zase nad úrovní Beta, takže je to někde mezi. Já si osobně myslím, že v podstatě všechny ty výkony jsou hodně podobné. I ten destrukční účinek nebo to zastavení nějakého útočníka bude podobné. Spíše záleží, jaké zvolíte střelivo. A jsou různé střeliva s ocelovou výplní, celogumové koule, pepřové koule, takže spíše záleží tohle z toho, než na výkonu zbraně. Ten výkon je omezen prostě tím CO2 plynem a ta CO2 bombička o moc větší výkon nezvládne, protože je 12 gramová. Doporučuji vždycky dostřílet, nikdy nenechávat vlastně tu CO2 bombičku uvnitř, protože může dojít k stárnutí okroužku, ale to určitě víte, máme to všude i v popisech, že ten CO2 plyn je mrazící a škodí to okroužkům, takže vždycky dostřílet tu bombičku. A hodnoty, které jsme naměřili v metrech za sekundu, vás určitě bude zajímat, kolik to je joulů, takže když vlastně měla model Charlie výkon nebo ústěvou rychlost kolem 155 metrů za sekundu, tak ten v joulech to je zhruba 13,2 až 13,5. To znamená, když výrobce uvádí, že to jsou 13 joulové pistole, stejně jak ten Umarex, tak to je OK. To, když to střílí kolem 148 metrů za sekundu, tak je tam někde kolem 12 joulů. Jak jsem říkal, ty rozdíly jsou minimální, je to spíše o tom, co se vám líbí, jestli chcete plastovou, celokovovou, jestli chcete italské výroby nebo tajvanské výroby, podle mě, nebo čínské výroby, co dělá Umarex, a záleží, k čemu se přikloníte a potom si zvolte určitě to vhodné střelivo.